Přideznáte už dovodnu a na předezřetě už máme další kousky. Máme barvat. Tím nožem tu vodu takhle prožmíznu, nesmíte dát na plocho. Tu čepel do vody. Jinak by se to vytáhne a bylo by to vodu. A teď do toho lehce kopnu. No trošku víc, ten konec nebyl úplně stoprovo přátej. A jestli tam uvidíš s tou kamerou, jaký to má zrno, to nezaostřím. šlo možná moc rychle, nebo jsi možná moc blízko. Já to klidně přizumuju, ale tam už pak ta kamera to nezaostří. Můžeš ještě se vrátit a to ještě